A jsem official pod 800 LP. Víčo, tolik práce, vole. A zase něco špatně. Co říkáš na Worlds? Omega, já dneska kvůli tomu vstával 7. A já jsem vstával v 10 a... Nevím, no, unlucky, kámo, Evropa je prostě vajzlu. Evropa nepostoupila, Amerika postoupila. Já prohrála tiket. Což jsem poprvé v historii, kámo, když se NA dostalo dál než EU. Což je smutné, jsem zklamaný. Kor tento rok, kdy to vypadalo, že by Evropa mohla možná i získat titul, hlavně teda G2. Ale snažili se kámo, myslím, že G2 a Fnatic nehrájí vůbec špatně dneska. Vex nehráš, nehrajou Vex. A Vex není vůbec špatná teďka. Jsem koukal, má třeba 51% winrate, 51,4. Mám Nocturna proti sobě. To asi nechci kámo hrát Orianu. Nebo jo? Zapadlo Syndru, oni možná budou chtít Orianu. Hello. I'm doing great. Ranked? Raglet? Raglet? Yeah. What is that? You know, the witches with the potato. Oh, no. No, I had eggs in the morning and some, těstoviny. Jak je anglicky? Wait, the devil help me. Wait, I need to pick champion now. I have to decide. Hold up. Ooh. I don't know. Oh, it's over. Pasta, yeah, pasta also. Yes, what my champion. I took Ahri. Which is, yeah, it's very bad choice. Because she's noob and poop now. Thank you. Were you shopping? I thought maybe some beer? No, we are going shopping. You are going shopping now? No. No? Okay. We're going home. Go? Home? Okay. Třeba je sestra, to starší. Já nevím kámo, proč jsem pěkla Ahri, kurva, já jsem byl hrozně ve stresu. Proč jsem pěkla Ahri, kurva. Jako máme insane DPS, a máme to stejného kámo, tenhle Aphleos, co je takový tak by milovou hru a měl 17-0, 10 CS za minutu. Hrajeme proti stejnému Nocturnovi, stejný Aphleos. Doufám, že bude mít dost damage, ona Ahri není úplně damage dealer. Nebo nejde, Tahmkench má spíš AP damage, než AD. Ona má level 2? To co je za skript? OK, to nebude první trade vůbec. Počkat do ultiny kámo, kámo bude hrozně ničit. Kejtnu jsem double kvéčko, zároveň se nejde to za ní miniony, to je paráda. SS. Dobrý, je tady. Kej, nádhera. Vaná manu. Pět dobrý trade. Proč to nejpadá pojď špatně, kámo, to je teda. Dokud si vyhrávám na CS. OK. Ona poslala pouze týrku a já budu mít Tomeho a Dark Seal. Oh. Jo, děkuju. Bro, jak je broken, ale ani dvě. Hilfe. Když ne, ona pojede kámo, ten Rot of Ages build. Mě poser. Mohám použít Liandry. Mají tři čempy, co budou stakovat HP. Ven, Anivia, Nautilus. Jako zase tenhle push, kámo. Ty Anivy. Jdeš do píči, vole. Budu se pořovat, ne? Cení si psa. Já jen sám postavit tu ledu. Oh nice! Holy shit. Vypadá zapadňa kámo, že mi můžeš sežrat. Nice! Mám to, že Ahri tak nehrajou, chyba, tak dobrý do prdele. Mám sebe radost, kurva.
pozor. Pozor, kámo. Pod prdele. Musím to zkusit. Hrada by měli dát kámo i beze mě, doufám. Mám týpě za půl minuty, kámo. Nemůžu vůbec na ten bod, když to je napušovaný. Nemusím chodit. Mám útru, kámo. Ojo, jsem to vytvůl. Jde do prdele. Já můžu, jo. Dobrý, já jsem se... Oh, shit. O, oh, kurva. O, oh, ne. O, oh, díky. Vybereme tohle, kámo. Jako je to hrozný, ale má to být horší, kámo. Když jsem nechcípl, narozil jsem shutdown z taky. Jo, to je píček, je taky ten silná, kámo. O, do prdele. Ok, to je beru za flash. Nějaká naspeedovaná vlastně. Ok, nice. Jo, má ultimu, pozor. Nice. Patrný, Joši. Jo, patrný, vyblázni. Mám útru, kámo. Nice, můžeme barona. Na všem došla mi útena do prdele. Moc se rozhodl, popij mě, díky. Tohle bait, toho dobu. Kámo mi to vyhodil. Ježmarja, jsem inter skurvenej. Ty vole. Podělali mě, jak Kristu. A to bylo asi takové, to je nejvíc. Já můžu jednou, vole, imuní ta svině. To je Jace? Oh my god. Do I?
pozor. A ještě to mě ještě, jde. Mám TP. Ne. To bych napadl. A pnou střílej, Karzy. Ultra. Pojď, ultra Karzy. Čtyřicet sekund. Co se děje? Holy shit, Aphelios. Holy shit. Nice. Já nevím, co to dá. Máš na ultimu, už má ultimu, takhle v prdeli. Pozor. Prostě Gwen skurve na svého čepa. A tady minion, nikam ani nemůžu aspoň Eldra. Možná je tady, tady ta padne. Paráda. Oni to budou chtěli našem, protože nám na Aphelios'a. Musíme jít kámo, někde na Eldra. Co nemůžu nic kámo. Musím peknout, jmenuji inhibitor. O můj bože, moje srdíčko. Wait me, plus. Počkejte na mě, kámo. Ne. Je neimunní ta svině. Nice, je to doma uši. Dobrá hra ty vole, GG, well played. 1200 AP jsem měl na konci, kámo, holy shit. To musí být YouTubeovka. Pište editorům, chlapci, jestli nemáte kontakt. Sara Krajles. A to jsem to editoval, kámo, jestli jsem pikla hry. Čeho to napíšu. A to nezapomenu. No kámo, myslím si, že kdybych tam chci, tak je to end. Možná my jsme tam měli miniony v basece. Oni jsou třeba 40 sekund, holy shit. A hra není špatná, kam zrovna do Anivy. A to mám problém vždycky s Anivy. Jenom třeba to pivno, protože to taky to countruje. Uvidíme, jak svině.